Takže tu máme další klasiku, klasická střecha, klasický Pavel, krásná forma. Je to tam, klasický auto, Nissanek, ten letí jak šíp, když chce. A jdeme na věc. Pavel je ve formě, on umí, když chce, takže jdeme na věc. Ale se zde nachází kabinový kaskadér, nějaký pan Karel Harásek. Jaká klasika? Staré formář, ze šlechtického rodu, železná síla. Jdeme na to. Ty pičo, mají to vyklat. Pičo, pak. Neolitný, ne. Kurva, tu střechu, piča, vole, skočil za tačku. Tak kde se jedeme? Jedem? Moc po tím neskáč, vole.